Dobrý den, jmenuji se Hanka Kynichová, právě teď jsem na návštěvě v Asklepionu, kde jsem absolvovala ošetření přístrojem LPG. Tento přístroj jsem objevila v době menopauzy a těsně po ní a jsem za něj velmi ráda, protože v tomto období u nás žen dochází ke zpomalování metabolismu a co se budeme povídat, začínáme se zavodňovat. A LPG právě tuhletu problematiku řeší. Sama na sobě vždycky LPG aplikuju dvakrát za rok, protože se snažím jinak, tím, že jsem pořád ještě aktivní žena, ten metabolismus neustále nějakým způsobem aktivovat, ale pokud máte sedavější zaměstnání, tak si myslím, že i třikrát tato kůra za ten rok je ideální. Takže všem dámám přeji, aby si LPG mohli vyzkoušet, aby se zbavili vody, která je v podkoži otravuje a aby se začali cítit opět svěží a krásné a atraktivní. Už po prvním zákroku cítíte, že vyháníte přebytečnou vodu z těla ven a to je pro nás ženy velmi důležité. Samozřejmě nestačí jedno ošetření, je lepší ho opakovat. My provádíme kůry po 5 nebo 10 ošetřeních a ta frekvence, vlastně já říkám tak 2x týdně, ideální. Na té práci je mi nejpříjemnější to, že vracíme ženám sebevědomí.